Čertovy kalhoty. Byl jednou jeden muž a ten měl tak krásného syna, že krásnějšího nikdo nikdy neviděl. I stalo se, že otec onemocněl a jednoho dne si syna zavolal: Jakube, cítím, že už mám života na mále, buď hodný a dobře se starej o to málo, co ti zanechám. Syn však po otcově smrti, místo aby se staral o majetek a pracoval, do roka všechno prohýřil a octl se na dlažbě. Požádal proto krále, aby ho vzal do služby. Když král viděl tak hezkého mladíka, vzal ho do služby jako komorníka. Také královně se Jakub na první pohled zalíbil, takže ho dokonce chtěla jako svého osobního komorníka. Jakmile však Jakub poznal, že se královna do něho zamilovala, pomyslel si, udělám líp, když zmizím, než si toho král všimne. A dal výpověď. Král chtěl vědět, proč chce Jakub odejít, ale ten odpověděl, že z osobních důvodů, a odešel. Šel do jiného města a dal se ohlásit u tamnějšího krále s žádostí, aby ho vzal do služby. Když král viděl tak hezkého mladíka, dal svůj souhlas a Jakub zůstal v královském paláci. Král měl dceru, která se do mladého muže na první pohled bláznivě zamilovala. Bylo to tak vážné, že Jakub byl nucen dát výpověď, aby se nedostal do nesnází. Král o ničem nevěděl a vyptával se ho na příčinu jeho rozhodnutí. Ale mladík řekl, že má vážné osobní důvody. Proti tomu král nemohl nic namítat. Jakub pak šel k jednomu knížeti, ale i tam se do něho kněžna zamilovala a proto odešel i odtamtud. Vystřídal ještě 5 nebo 6 pánů, ale vždycky vzbudil lásku nějaké ženy a musel pryč. Ubohý mladík nakonec proklínal svou krásu a šel tak daleko, že slíbil upsat duši čertu, jen když ho té krásy zbaví. Sotva ta slova vyřkl, stál před ním mladý šlechtic. Nač si stěžujete? Zeptal se Jakuba a ten mu všechno vyprávěl. Poslyš, řekl mu šlechtic, dám ti tyhle kalhoty. Měj je stále na sobě a nikdy je nesvlíkej. Vrátím se pro ně přesně za 7 let. Do té doby si nesmíš umýt ani obličej, nesmíš se holit, stříhat vlasy ani nehty. Jinak můžeš dělat, co se ti zlíbí, a spokojeně si žít. Šlechtic domluvil a zmizel. Bylo slyšet, že právě odbíjí půlnoc. Jakub si natáhl kalhoty, lehl si do trávy a usnul. Když se probudil, byl už bílý den. Protřel si oči a hned si vzpomněl na kalhoty a na to, co mu čert povídal. Jak vstal, pocítil, že ho kalhoty nějak tíží. Pohnul se a slyšel cinkání peněz. Měl kapsy plné zlaťáků a čím víc jich vytahoval z kapes, tím víc jich přibývalo. Šel do města a ubytoval se v hostinci, v nejlepším pokoji, který měli. Celý den nedělal nic jiného, než že vytahoval z kapes peníze a rovnal je na hromadu. Za každou službičku dával zlaťák z propitného. Každému žebrákovi, který natáhl ruku, dal zlaťák. A tak měl před dveřmi neustále celé procesí žebráků. Jednoho dne řekl Jakub číšníkovi, nevíš náhodou, není-li tu na prodej nějaký palác? Číšník odpověděl, že ví o jednom, který stojí právě proti královskému paláci a který nikdo nechce koupit, protože je příliš drahý. Zprostředkuj mi koupit toho paláce, řekl Jakub, a dostaneš svůj díl. Číšník se horlivě pustil do díla a palác koupil. Jakub
Nejdřív koupil do celého paláce nový nábytek. Potom dal obložit železem všechny místnosti v přízemí a zazdít vchody. Zavíral se v paláci a trávil dny tím, že vytahoval z kapes kalhot peníze. Když byla jedna místnost plná zlaťáků, přešel do druhé a tak postupně naplnil penězi všechny pokoje v přízemí. Čas ubíhal, vlasy a vousy mu vyrostly a změnili ho k nepoznání. Nechty na rukou i na nohou měl dlouhé jako hřebeny na česání vlny, takže se mu nohy nevešly do bot a musel chodit v otevřených sandálech, jako nosí mniši. Na kůži se mu vytvořila na prst tlustá kůra zaschlé špíny. Vypadal zkrátka spíš jako zvíře, než jako člověk. Aby si udržel čisté alespoň kalhoty, posypával je moukou. Mezitím tamnějšímu králi vyhlásil sousední král válku. Král byl z toho zoufalý, protože neměl z čeho zaplatit džolt svým vojákům. Jednoho dne si zavolal svého intendanta. Co je nového, milosti? Jsme na huntě, odpověděl král. Už mi nezbyl ani groš. Milosti, naproti bydlí pán, který má peněz jako želez. Zajdu za ním a požádám ho, aby nám půjčil 50 milionů. V nejhorším případě odmítne. Intendant se ohlásil jménem krále u Jakuba. Složil mu uctivou poklonu a pak mu přednesl svou žádost. Věřte jeho královské milosti, že jsem ochoten mu posloužit, řekl Jakub. Ovšem pod podmínkou, že mi dá jednu ze svých tří dcer za ženu. Je mi jedno, kterou. Sdělím vaši odpověď i podmínku králi, řekl intendant. Počkám 3 dny na odpověď, dodal Jakub. Jinak se mnou nepočítejte. Když to král uslyšel, naříkal. Ach já, ubohý, kdo ví, co řeknou mé dcery, až uvidí toho člověka, který vypadá spíš jako zvíře. Měl si ho aspoň požádat o podobiznu, abych mohl nějak připravit děvčata na to, jak vypadá. Půjdu mu o ní říci, nabídl se intendant. Když Jakub vyslechl královu žádost, dal si zavolat malíře, aby mu namaloval portrét. A poslal jej králi. Když král spatřil ten čeredný zjev, hrůzou o krok ucouvl a zvolal, což pak je možné, že by některá z mých dcer chtěla takového ohavu? Nicméně se pokusil zjistit, co tomu řeknou. Zavolal si nejstarší dceru a vysvětlil jí, jak se věci mají. Dívka pobouřeně odmítla. Co tě to napadlo přijít na mne s takovým návrhem? Vážně si myslíš, že bych si takového člověka mohla vzít? Obrátila se ke králi zády a neřekla už ani jediné slovo. Král se víc mrtvý než živý vrhl do černého křesla, které měl nachystané pro nešťastné dny. Druhý den sebral odvahu a dal si zavolat prostřední dceru, předem připraven na nejhorší. Když dívka přišla, řekl jí totéž, co předtím starší sestře, a dal jí najevo, že na její odpovědi závisí osud království. Tak dobře, pane otče, řekla dívka, která byla trochu zvědavá, ukažte mi ten obraz. Král jí podal obraz, dívka ho vzala, ale sotva na něj pohlédla, štítivě ho odhodila, jako by bývala vzala do ruky hada. Pane otče, nikdy bych nevěřila, že jste schopen nabídnout své dceři za manžela takové zvíře. To mě máte pěkně rád, bědovala a rozhořčeně odešla. Král si řekl, ať přijdu třeba o království, ale o tomhle manželství už se žádnou ze svých dcer mluvit nebudu. Jestli mi tohle řekly první dvě, co by asi řekla ta nejmladší, která je ze všech nejhezčí? Zabořil se do černého křesla a rozkázal, aby toho dne už k němu nikoho nepouštěli. Dcery viděli, že otec nepřišel k obědu, ale ani je nenapadlo se zeptat, co mu je. Jen ta nejmladší, beze slova,
Vstala od stolu a šla za otcem. Začala se k němu lichotit a vyzvídala. Proč jste tak utrápený, tatínku? Staňte z toho křesla a buďte trochu veselý. Nebo se rozpláču také. A začala prosit a žadonit, aby jí řekl, co ho trápí. Až jí král vyložil, jak se věci mají. Takhle je to tedy, řekla dívka. Ukažte mi tu podobiznu. Uvidíme. Král otevřel zásuvku a podal jí obraz. Líza, tak se dívka jmenovala, si obraz ze všech stran prohlédla a nakonec řekla. Vidíte, pane otče, pod těmi dlouhými a rozcuchanými vlasy má ten mladík hezké čelo. Kůže je černá, to je pravda, ale kdyby se umyl, hned by vypadal jinak. Vidíte, jaké by měl hezké ruce, kdyby neměl tak strašně dlouhé nehty? A nohy zrovna tak. I všechno ostatní, nebuďte smutný, pane otče. Já si ho vezmu. Král vzal Lízu do náruče a objímání a líbání nebralo konce. Potom zavolal intendanta a poslal ho za tím cizincem, aby mu vyřídil, že jeho nejmladší dcera je ochotna vzít si ho za manžela. Když to Jakub vyslechl, řekl, tak dobrá, dohoda platí. Řekněte jeho milosti, že od tohoto okamžiku může podle libosti disponovat 50 miliony ve zlatě. A nebo víte co? Přijďte si pro ten pakatel hned a přineste si i svůj měšec. Naplním vám její zlatňáky na důkaz své vděčnosti. Řekněte také jeho milosti, aby ho ani nenapadlo dávat nevěstě věno. Dostane všechno ode mne. Když se sestry dověděly o Lízině zasnoubení, začaly se jí posmívat, ale ona na to nedbala a nechala je, ať si žvaní. Intendant šel pro peníze a Jakub mu naplnil veliký pytel zlaťáky. Musíme je spočítat, prohlásil intendant. Zdá se mi, že je jich víc, než byla dohodnutá částka. To nevadí, mávl rukou Jakub. O něco míň nebo o něco víc, na tom mi nezáleží. Jakub dal potom u všech klenotníků ve městě nakoupit ty nejkrásnější šperky. Náušnice, řetízky, náramky, jehlice, prsteny s brilianty velkými jako ořechy. Rozložil je na stříbrný podnos a poslal 4 své komorníky, aby odevzdali dárky nevěstě. Král jásal. Dcera si celé hodiny zkoušela šperky. Sestry se hryzly závistí a říkali, bylo by lepší, kdyby byl trochu hezčí. Mně stačí, že je hodný, odpovídala Líza. Mezitím dal Jakub zavolat nejlepší krejčí, šefce, švadleny, co šijí čepce, ty, co šijí bílé prádlo i ty, co dělají stuhy a krajky. Objednal všechno, co je třeba do výbavy. A přikázal, aby to bylo hotovo do 14 dnů. Je známo, že peníze zmohou všechno. A skutečně, za 14 dní bylo všechno hotovo. Košile z tak jemného plátna, že jimi i dech volně procházel. Vyšívané až ke kolenům. Spodničky zdobené na loket dlouhými díly flanderských krajek. Kapesníky tak přeplněné výšivkami, že na nich nebylo místo, kam by se člověk vysmrkal. Hedvábné šaty všech barev. Šaty ze zlatého a stříbrného brokátu, posázeného drahokamy, i šaty z červeného a tyrkysového sametu. Večer před svatbou si Jakub dal naplnit 4 vany teplou a studenou vodou. Když byly vany připraveny, Jakub skočil nejprve do té, kde byla voda nejteplejší a byl tam tak dlouho, dokud mu ta kůra špíny, kterou měl na sobě, trochu nezměkla. Potom si vlezl do druhé vany s teplou vodou a začal si dřít kůži. Odpadávaly z něho kusy špíny, jako když truhlář hobluje prkna a létají mu od hoblíku třísky. 7 let už se nemyl, když odstranil tu nejhrubší špínu, přelezl do třetí vany, naplněné vonavou, vlažnou vodou.
Pořádně se namydlil a jeho kůže začala pomalu vypadat tak krásně jako dřív. Nakonec vklouzl do čtvrté vany, plné kolínské vody, a dlouho si v ní hověl. Rychle, holiče. Přišel holič a ostříhal Jakuba jako ovci. Potom mu želízky nakadeřil vlasy a namazal je pomádou a nakonec mu ostříhal nehty. Druhý den, už od samého rána, sestry vyhlížely z okna, aby viděli přicházet tu obludu. Když ale Jakub vystoupil z kočáru a šel si pro nevěstu, viděli najednou překrásného mladíka. Kdo to asi je? Ženich ho zřejmě poslal, aby se sám nemusel ukázat. I Líza si myslela, že je to nějaký ženichův přítel, a nastoupila do kočáru. Když přijeli do paláce, zeptala se: a kde je ženich? Jakub jí ukázal svůj dřívější portrét a řekl: dobře se podívej na ty oči a ústa. Nepoznáváš mě? Líza byla radostí bez sebe. Co se to pak s tebou stalo? Navíc se mě neptej, odpověděl ženich. Sestry div nepukly závistí, když viděli, kdo ženich vlastně je. Při svatební hostině se dívali na Lízu a Jakuba, jako by je chtěli očima probodnout, a šeptali si mezi sebou: upíšeme raději duši čertu, abychom se nemuseli dívat, jak jsou šťastní. Ten den právě vypršela sedmiletá lhůta, stanovená čertem. O půlnoci si měl přijít k Jakubovi pro kalhoty. V 11 hodin se ženich rozloučil se všemi hosty a řekl jim, že chce s nevěstou zůstat o samotě. Milá ženo, řekl Líze, když byli sami, ty jdi spát, já přijdu později za tebou. Líze to vrtalo hlavou, co ho to jenom napadlo, ale poslechla. Za pomoci komorných se svlékla a ulehla do postele. Jakub zbalil čertovi kalhoty do uzlíku a čekal. Byl sám, poslal všechno služebnictvo spát. Najednou si všiml, že má husí kůži a srdce až v krku. Odbyla půlnoc. Dům se otřásl a Jakub viděl, jak se k němu blíží čert. Podal mu uzlík. Vezměte si své kalhoty, tady je máte, vezměte si je, řekl. Měl bych si teď vzít i tvou duši, řekl čert. Jakub se třásl strachem. Ale protože jsem tvou zásluhou dostal dvě jiné duše, pokračoval čert, vezmu si je místo té tvé a tebe nechám na pokoji. Druhý den ráno Jakub blaženě spal po boku své ženy. Král jim přišel popřát dobré jitro a zeptat se Lízy, jestli neví, kam se poděly její sestry, které se ještě neukázaly. Šli do jejich pokoje, byl prázdný, ale na stole ležel lístek. Proklínáme vás, kvůli vám nás odnesl čert do pekla. Teprve nyní Jakub pochopil, kdo byly ty dvě duše, které si čert odnesl místo něho.